výroby tohoto typu vrtulníků vzlétl v září roku 1969. Mi-24 se vyznačuje velmi úzkým trupem. Všimněte si, že i piloti sedí nad sebou, nikoliv za sebou. A ty pilotní prostory navazuje prostor nákladový. Má délku 283 cm, šířku 146 cm a výšku 1,2 metru, tedy 120 cm. A přesto se do téhle kabiny vejde až 8členný výsadek, který navíc může za letu nebo při přistání vést palbu svými osobními zbraněmi, pro které jsou v oknech připraveny speciální úchyty. Přístup do toho nákladového prostoru je z boku vertikálně otvíratelnými dvoukřídlými dveřmi či vraty, jak chcete. Při tomto vysení máte možnost si všimnout té charakteristické hrbaté siluety trupu v té